základ jako na míň. To jsou asi jako... Jste sračky na vchod. Nakikujou mě tady budou. Nikdo mě přijde. No to nemůžu odlutnout. Tady na tu stranu mě přijde, že nechodí ani Red Milik, by the way, a nevím proč. Tam je vždycky jenom Aine, na ty červený, na ty červená, ale tam tady je k té fialový nechodí ani jeden Milik, ani jeden, piče. Já ty posnači, já ty. Někdy se tam občas někdo ukáže, role. Mě to někdo rozebral ty jady, takže jako proto jsou tak rozmrdaný, já to neměl cooldown ještě teď. Já nemám ten damage, ty vole. Stav damage. Musím tady opravit. Tady není opraváš. Fuck. Jedna abominačka má hodně celku. Ah, on ti zdaří. Tady brzdíme. Zabijte AD, zabijte AD. Zabijím AD nahoře. Můžete zabít dole? Musíte. Dostal do toho pančíc prostě, vole, ten kraj, co tam prošlo. To je nějaké pochyderný. Toho dal máš na výbor. Deep dive van. Fracture kickuje za. A jde pozabíjet. Fraktury. Cloak, tady je zabít. Že tam je moc lidí. Vysklik jako debil, nevadí, či jedno. Top. To je hrozně daleko, 13 vteřin. Top. Top.
asset. Hantři můžou. No, Rogune. 7 cast. Tady budeme muset nahoře určitě stopovat, bo jedno vědí, že to takhle naspawnujeme. Stopněte nahoře, stop, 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 stop. Modrou krížek jenom. Je dole si dajte pozor, dole si dajte pozor. Modrou křížek zabijejte. Musíme všechno už zabít. Zabijte dole, zabijte dole, zabijte dole. Je to dřív a to vyjde. Jo, to vyjde, to určitě vyjde. Mně to asi vyjde později, ale to nevadí. Tak to už asi nedává, nechaj si to úplně nakonec. Vzhledem tomu, že to máme posunutý, tak to musí být. I kdyby jsme volili na 15. Ne, to já to tady dám, ale ten fin, když nevíde, jako nechám. Myslím bariéru. Ale zabijte ty rady, vole. Já to nestíhám. Jeden kousek blíž, nevadí. Hlavně se ho ani nestíhnete, nikdo ničeho. Zabijte rady. Ale prostě ty fractury umírají čím dál tím deal mě přijde, jako já nevím co děláte, ty na ty levý straně. Já se lidi zvykli stopovat damage, tak už radši nehraju vůbec. Já to dobíhám bossovi prostě. Jde na koko. Zabijte ty fractury. Okay, Ady zabijejte rangetka už. Ady zabijejte, i milíčka můžou chvilinku ještě. Let's go, tam padne stres. Pojďte do středu, do midu, bude to bouchat. Já nemám, ale já zaplej cooldown, nekoulám. Vypopněte to, nebo ring, nebo něco. Fractury budou. Mm-hmm. Fractury, prosím. Piče, vole! Kikujte, ale jo. Neumírá, neumírají ty fractury, prosím. Nepojďte na soak, bude MD. A kikujte, ty Ady zabijte. Já s tím damage do těch frapů. Dobrej pump, třeba. Jedna ptahal, no je to tak. Čekaj. To nechceš, no. Ještě toho bossa. Kažku smutný. Je hodně, a já jsem ho dala později. Má 10 vteřin, jestli to tom vidíš. A i tak jsem dala toho finda, já jsem ho nechtěla dát, abych ho měla do mezi fázy. Stop, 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 stop. Jenom hantři. Roguny. Všichni. Zabít. Jdem dolečeš? Ano. Jo, ale počkejte tam prostě a natáhněte si ho třeba na 60 pomalu, fyzikal, auto a takama rogu ne prostě. Já mám to inkar. Nahoře to neskurvete hlavně. Ano, že buď to tahám těm dvěma. Já akorát nachystal. Stopněte dole, úplně prosím. Zabijte. Bominačka jedna byla. Kikujte hlavně, prosím. Zabijte, zabijte, zabijte dole. Ne, nemůžou ještě, nemůžou! Můžou, máš PS, musej. Dobrý hraje. Bouchlo by to 22 belko, pro. Belko, belko, belko. Fotky, všetko. Všechno tam poupněte. Tu v první souknem, MDčka. MDčka první, jo? Ano. Druhá se jde imunitovat jenom. Já beru Abomira. Jo, mám. Kartíte to. Kikujte ty bádeč. Tady je damage, kurva. Odkopněte ty kurvy odsud. A kikujte ty banči. Jede page, bungee neptu. Nenechte dojít ty Ady, prosím. Bacha na ten frontal. Kik, modrá. Vzadu kát lepka. Boss 6%, zabít, konec. No, we're wow.